Jupiter budi s vámi, učení Vittorio. I všichni bohové, nymfy a strašidla. Vítám vás ve svém domě, páni. Však prosím vás, jen stručně, času peníze. Vedeme mladíka, jak vidíte, slušného zevnějšku. No dejme tomu a co dál. Chtěl by se u vás učit, Vittorio. Přijíždím zdaleka, důstojný mistře. A prahnu, a prahnu, a prahnu po vědě. Mladý muži, to je těžké. Jednak je to nad poměry, vzít do domu takový hladový krk. A pak, i kdyby to šlo, musí být opatrný. Peněz má dost, peněz má dost, peněz má dost. Nám přinesl 1000 lir. A ostatní svou hotovost nám odevzdal do opatrování. Platil bych vám 300 měsíčně za vaše vzácné rady. Kastravoval bych se na svůj účet. Stačí mi úplně komůrka a vaše vzácné rady. Jaká vášeň k vědě, díky doporučení zde ctihodných kněží, a díky patřičné dotaci vašich chválihodných úmyslů jsem ochoten vás přijmout. Buďte blaho, buďte blaho, buďte blaho zřečení. Mladý muži, je samozřejmé, že nepřekročíte určité hranice. Zde je vaše komůrka a mé knihy k dispozici. Je na vás, jak rychle si osvojíte právní vědu. Čím pomalej, tím lépe, hned mi za to budete platit. Sám vidíte, co práva nesou. Zase někdo klepe. Snažte se, žáku, zmizet a učte se. Musíte jít okamžitě k nám, můj muž s vámi musí mluvit, já s vámi musím mluvit. Musíme něco udělat s kapitálem. Co se děje s kapitálem, je snad deflace? Hoří, pane. Kde? Jako kapitál, myslím. Bratrbe o muže, švagr Camilio. Se vrátil. U Merkura, ten měl přeci padnout ve válce. Měl, ale nepadnul. Holomek. V tom případě nastupuje nepominutelné právo dědické. Pokud vím, vy nemáte děti. No což, je tu bratr. V tom je právě ta tragédie. Švagr nesmí dědit. A víte jistě, že je ve městě? Viděla jsem ho. Mluvila jsem s ním před chrámem Jupiterovým. Říkal mi drze, že chce to, co mu patří. To, panáčku, překazíme. Není zákon, který by se nedal obejít. A není palmárek, které by se nedalo požadovat. Ať to stojí, co to stojí. Pojďme už! No.